rozhodující tým a poprosím ho zároveň o zhodnocení dnešního utkání. Tak ještě jednou dobrý večer. Budem si pogratulovat domácím vítězství, protože si myslím, že vyhráli zasluženě. My jsme udělali oproti minulému zápasu dvě změny a ten zápas se pro nás vyvíjel dobře, protože v páté minutě zhruba jsme se dostali do vedení a to je vždycky strašně důležité, pokud tým jako my chceme uhrát nějaký slušný výsledek třeba na Spartě. Bohužel, ale potom jsme inkasovali vlastně branku na 1-1. V druhém počase jsme se bavili o tom, že samozřejmě Sparta vystupňuje tlak, ale že věříme tomu, že se otevřeme nějaké breakové situace, že jsme třeba mohli jít do trenáku. Taková jedna situace tam byla, ale protože jsme vyřešili špatně finální přihrávku, tak jsme si s tou šanci nevytvořili, de facto zápětí Sparta dala branku na 2-1 a během několika minut na 3-1 bylo pořád. Takže Spartě gratuluju vítězství, ale myslím si, že my jsme dneska podali maximální výkon, co se týče nasazení odolnosti. Sparta má velkou kvalitu, to musíme respektovat a jdeme dál. Děkuji za úvodní hodnocení. Máme nějaké otázky? Prosím. Prosím vás, kdy jste se rozhodl a proč, že do základní sestavy poprvé dáte Tomáše Malinského? Tak bylo to z toho důvodu, že my jsme věděli, že my tady asi těžko z nějakých důvodů můžeme hrát vysoký pressing, čili my jsme chtěli hrát v boku, být kompaktní a právě vyrážet do rychlých protiútoků, proto jsme tam dali rychlý hráče, jak Tomáše Malinského zleva, tak i na hrotu dostal přednost přepovat Dvořákem, on tlasky byl kterej rychlejší, takže to bude celé důvody. Děkuji za odpověď. Ještě jedna otázka doplňující. Můžu povědět? Určitě. Co jste říkal na to srovnání Tomáš Kolinský versus Pavel Kadeřábek, proti kterému hrál Kadeřábek na ní dostal druhou kartu? Tak já budu hodnotit Tomáše Malinského, myslím si, že jsem ten dynamický hráč, že ten zápas zvládnul, ale jednoznačně si řekl o to, aby nastoupil příště v základní sestavě. Co se týká Kadeřábka, to se mi nepřísluší hodnotit, jenom k němu můžu říct, že to je velmi kvalitní perspektivní hráč a je dobře, že Tomáš nějakým způsobem se mu dokázal vyrovnat v určitě situací. Vy jste na Volonce hráli moc a 1-1, byly tam dvě penalty, to vaše první Dvořák. Chci se zeptat na ten rozdíl výkonnosti vašeho týmu, kdybyste dělal rozdíl mezi Bohemkou a Spartou, bylo to jenom v té kvalitě těch soupeřů, anebo máte jiný názor na ten výkon svého týmu? Tak řeknu to takhle, Sparta samozřejmě a Plzeň, ty jsou, to říkám svou dobu, výkonnostně úplně jiné než zbytek lidi. Takže to je jedna věc, druhá věc. Sparta má pohyblivý hráče, který dobře přepírají v útoční fázi do obrany, naopak, že oni to ztrátě míče se snaží hned presovat, takže tady je strašně těžký se vytvořit nějaký trvalý tlak, to jsme ani nečekali. Mě spíš mrzí to, že my jsme měli spoustu ztrát v přechodové fázi, když jsme získali míč, že místo toho, aby jsme jeden, dva doteky a třeba přinesli mu na druhou stranu volný prostoru, tak jsme tam plní počasí, ve druhém počase měli spoustu situací, kde jsme přidrželi míč a do toho breaku se nedostali. Takže my jsme čekali, že ten zápas bude mít takhle průběh plus mínu, že nejsme na vím, v tomhle jsme si mysleli, že tady budeme Spartu tlačit. Takže z tohle důvodu, ale jak říkám, myslím si, že Bohemka, když teďkom samozřejmě už je budu před náma, tak je zhruba ten už to na naší úrovni. Děkuji za odpověď. Když už nejsou žádné dotazy, děkujeme a někdy vrací kanál Kraskanou. Mějte se s Kraskanou.